nacího říšského protektora, SS Obergruppenführera a generála policie. Na dopadení pachatelů se vypisuje odměna 10 milionů korun. Zákaz vycházení z domů pro civilní obyvatelstvo. Zastavuje se veškerá doprava. Kdo se přes tento zákaz objeví na ulici, bude zastřelen. Všechna česká shromáždění, sportovní podniky, divadelní představení a jiné kulturní podniky jsou s okamžitou platností zakázány. Kdo pachatele nebo osoby, které měly účast na spáchání atentátu, přechovává nebo jim poskytuje pomoc a nebo mají vědomost o jejich osobě nebo o jejich pobytu, neučiní žádné oznámení, bude zastřelen se svou rodinou. Pro schvalování atentátu byli odsouzeni k trestu smrti a zastřelení. Veselý Ivan, Valenta Jan, Vaněk Josef. Odsouzení vědomě poskytovali v úkryt policejně nehlášeným osobám. Odsouzení měli účast na činech nepřátelských říši. Rozsudek byl dnes vykonán. Kdo neoznámí, bude zastřelen. Bude zastřelen. Zastřelen. Reichsprotektor Reinhard Heydrich, heute vormittags gestorben. Staatstrauer. Sofort schwarze Fahnen, Reichsflagge auf Halbmast. Jawohl, Herr Kommissar. Nun, Mädel, jetzt nicht schlapp machen. Jetzt müssen wir hart sein. Mitleidlos. Für unser Reich. Für unseren Führer. Chlapci, přišly vám ty maturity do pěkný doby. Vyvěšou černý prapory. Černý fangle. Tolika lidských životů měl na svědomí. Vissim principum. Was heißt denn das? Ich weiß nicht. Das ist doch eine Provokation. Skandal! Provokation! Schweinerei! Schweinerei! Sie sind Alarm hinüber! Ja, bitte. Bitte. Was soll das sein? Was hat das zu bedeuten? Das ist nur... To je jenom taková studentská legrace. Was? Das Reich hat Staatstrauer. Raus mit dem Zeug. Diese Schweinerei muss sofort verschwinden. Verstanden?
Josef! Velkoněmecká říše má státní smutek. Ten svin, co za výklady, musí i hned zmizet. Sofot! Der Markt am Adolf-Hitler-Platz in Cocktails ist sofort aufgelöst. Pozor, pozor! Zvláštní hlášení. Z nabízení příštích úřadů se vyplašuje na území protektorátu Čechy a Morava státní smutek. Na náměstí Adolfa Hitlera Cocktailsy se okamžitě rozpouští. To byl nešťastný nápad. Pánové, to se nemělo stát. Právě teď, když jsem řekl Heidrich. Vzali to jako provokaci. Takovou věc ke mně do výkladu to nebylo uvážené, pane řediteli. Můžou mě kvůli tomu zavřít obchod. K vyšším principům. Čeho si nevšimnu. To se jim povedlo. Prosím vás, dejte to pryč. Odneste to. A zničte to. Poručím se. Ještě by nám mohli zakázat maturity. Prosím vás, to jsou plně maturity. Ve čtvrtek popravili 6 lidí. V pátek 12, v sobotu 24. Právě proto. Die Eintrittskarte in das Neue. Von den deutschen Soldaten geschaffene Europa, stupenka do nové od německých vojáků obsazené Evropy. Geschaffene? Vytvořené? Vytvořené Evropy, ist für jeden Čechen, je pro každého Čecha, sein positives Verhältnis zum Reich, jeho kladný Verhältnis... Jeho kladný poměr kříž. Ryšanek, nenapovídat, nebo vás zapíšu do třídní knihy. Já prosím, nenapovídám, já si to jenom opakuju. Nechte si ty vaše švejkoviny, Ryšanku, ano? Doba je příliš vážná. Pavelka, k tabuli. Vají tady bezecný. Stupenka do německé Evropy pro nového vojáka. Hle! Nichtligent, Havelka. K maturitě vás nepustím. Pranto ti za ním, a tě ještě vyzkouším. Pro blbou němčinu si neskazíš maturitu. Pane kolego, Havelku nepustím k maturitě. Havelka je dobrý žák, pane kolego. Trochu trémista. Prosím vás, dej tomu ještě příležitost. Platně si můžete dovolit ten váš humanismus, ale já se německými orgány honit nedám. No, nikdo mě neviděl. Přece se můžu jako sadaznice, ne? Posaď se. Co novýho? Mluvila jsem s naším šéfem. Dostaneš prémie. Za každý případ 1000 korun. Kannst viel Geld verdienen. Ja. Fajn. Dobrý den. Co chceš? Tati, prosím tě, dej mi 20 korun, potřebuju do školy. Augenblick, bitte. Pane Zajíček, tyhle mě tlačí. Přijdu jindy. K
Hier ist die Hand, gnädige Frau. Dej to sem. Neblbni, potřebuju na kolbu. Nekeci, já koukej mazat. Promiň, nevěděl jsem, že máš privátní návštěvu. Staraj se o své věci. Koukej, aby si nepropadl maturity. Ale zdi si na mě stejně jenom kvůli tobě. Ven. Vždyť se dohromady nic nestalo. Nějaký idiot se vyřval. No a co? Překrásné. Prosím? Seneca. Já mýval z latiny dostatečnou. I když jsi tísněn a sužován nepřátelskou mocí, přece by bylo hanebné ustoupit. Chraň místo, dané ti přírodou. Ptáš se, jaké je to místo? Místo muže. Sakra. To je aktuální, pane kolego. I po dvou tisíciletích. Za Nerona to byla hotová idyla proti tomu, co se děje dneska. Snad jste to nedal jako maturitní téma k písemkám. Ne, ne. Ale vybral jsem několik pěkných míst. V Tacitových análech je zajímavý proces s Kremuciem Kordem, který umírá hladem. V závěru jsou překrásné myšlenky. Ale Seneca pro svůj princip mravní mě pokoušel. Pane profesore, telegram. Pro mě? Ano. Stalo se něco, pane kolego? Odsnachy z Prahy. Zatkli syna. To je strašné. Jsi pryč. To ještě stihnete pražský rychlík. Ale já mám teď v Oktávě češtinu. Jeďte si, kolego. Já vás zastoupím. K vyšším principům. Špovác. Kluci, není to škoda. Co se dá dělat? Státní smutek je státní smutek. Měli nám dát vědět. Mohli jsme to udělat ve smutečním provedení. Jana. A co uděláme s principem? Pojď. Dáme mu to po matuře na večírku. Jenom jestli nějaký bude. Jo, kdo? Proč by nebyl? Třeba nám nařídějí truchlí. Tři mušketýře. Vlastíku, na. Je, hele, to je náhoda. Pan Reichsprotektor. Ukážu. SS Obergruppenführer se ujal úřadu. Dlouho nám tu nevydržel. Kluci, neblbněte. Ať máš taky něco na památku. Kluci, čeština není, banda jsou jenom Prahy. Kampak, studenti. Prosím domů. Čeština není, pan profesor Vanda sjel do Prahy. Já kolegu Vanda se zastoupím. Dopřejeme si hodinku latiny. Pojďte. Najděte si Seneku Flis VI, určený Luciliovi. Prosím. My jsme mysleli, že když zítra jsou ty písemné práce. Právě proto osvěžíme se u Seneky. Prosím,
Tak, Ryšánku, začněte. Prosím, my jsme mysleli, že bychom se líbo svěžili někde u vody. Vistu co gitare istu, quem servum tuum vocas. Překládejte, Ryšánku. Chceš přemýšletí? Přemýšlej, nebo uvaž laskavě, že ten, jehož nazýváš svým otrokem... Sedněte, Ryšánku. Jste duchem někde u vody. Tato hodina měla být mimořádná. Vyšší princip mravní mi nedovoluje, abych vás k něčemu nutil. Běžte si tedy k vodě a připravujte se na zítřejší písemnou práci. Havelko, pojďte sem. Pan profesor Richter vás zítra po písence ještě přeskouší. Tak žádnou trému. A zopakujte si to u vody. Děkuji, pane profesore. Prosím, pane profesore, jak to bude se mnou? Zajíčku, vy jste hrubě zanedbával vyučování. Dostal jste 4 nedostatečné. Bohužel k maturitě připuštěn nebudete. Tě Bůh, 49. Co ty mě mluvíš? Vypadni. Násilím nelze vychovávat, Ryšánku. Ani zajíčka. Co je? Ženete se jako stát do pomolu. Prosím, pan profesor Málek nás pustil domů. Copak, Skálová? Nezlobte se, pane profesore. My zítra píšeme latinskou písemku. Nevíte náhodou, co? No, Skálová. Skálová, pojďte sem. Přečtěte si Tacita, Letopisy. Ano. Tam je o nějakém Cremucius? Cremucius Cordus. No, Cordus. Dělal nějakou hladovku, že jo? Je mi líto, pane Zajíčku. Máte 3 roky nezaplacené daně, několikrát jsme vás obeslali, vy jste na to nereagoval. Snad mě nechcete fendovat. Zákon platí pro vás jako pro každého. Pane vykonavateli, proveďte zájem. Krámský regál, 2 dílny. Dovolte, prosím. Americká pokladna. Automatická. Tak tohle si vyřídíme jinde. Co pak, že jsi už tady ze školy?
Princip nás pustil dřív, že jsou zítra ty písemky. Ukaž, maminko. Počkej. Umáčíš se. Už abych něco dělal, pak nám tahle špína nesmí do baráku. Po válce musíš na studie. Chci, aby s tebe něco bylo. Karel Mouška pilo. Na medicínu. Má v Praze tetku. Prej by vzala na byty mě. Kdybych si sehnal nějaký kondice. Vlastíku, jdi. Budu ti posílat. Přiberu si prádlo. Ne. Udřela by ses, maminko. Já se protluču sám. Uvidíš, že to někam dotáhnu i bez doktorátu. Dobrý den. Je, slečenka Skálovic. Ale já jsem Milos paní říkala, že to bude až zítra. Vlastník zrovna žijímá vaši košili. Já ne kvůli prádlu. Přišla jsem za vlastníkem. Co chceš? Já už vím, co bude z latiny. Ondráček mi to řekl. Mně stačí, až to zítra princip napíše na tabuli. No jo, tobě. Myslela jsem, že mi s tím pomůžeš. Já to nemůžu najít. Teď nemám čas. Tak ahoj. Naschledanou. Vlastníku pomož jí. Vždy tím peru. Janko, počkej. Pojď. Egressus dein senatu vitam abstinentia finivit. To by mohlo být ono, ne? Opustiv pak senát, skončil život hladem. Cremutius cordus? Protože jsi zastal Cezarových vrahů, víš? Překládej. Quomagi socordiam eorum in ridere libet. In ridere. To je usmívat se? Vysmívat se. Aha, vysmívat se. Libet. Je libo se vysmívat? Nesmysl. Socordia in ri. In ridere socordia. To je něco od srdce? Srdečnost? Omezenost. No, nekoukej a myslí. Socordia. Tím směšnější je omezenost eorum. Těch? To myslí ta citus dočasné držitele moci, víš. Kví prezenti potencia, kteří... Myslí, že je možno zahladit mocí paměť i budoucího věku. To je neuvěřitelné. Co? Tady to. Překládej dál. Nam contra punitis ingenis glicit auctoritas meque. Naopak pronásledováním čestných lidí vzrůstá jejich vážnost. Cizí králové pak, nebo ti, kdo si počínali stejně krutě, připravili sobě jen hanbu, o něm slávu. No, pro písemku dneska jako stvrhný. To princip vybral báječně. Tak dál. Ceterum postulandis reis. Ostatně postulandis reis. Já už bych praskla snad i v kvartě. Nech to, já ti to ráno přinesu. Ještě pár dní. A bude po maturitě. Víš, že mě je to líto? Proč? Kdo ví, co s náma bude? Po tobě pracák nepůjde. To už tatínek zařídí.
Budeš hrát tenis. Honit parádu. A potom... A bude s tebe milost paní. To myslíš vážně? Ale to jsou marný řeči. Půjdem, ne? Počkej, Vlastiku. Já jsem ti něčím protivná, veď? Mně se někdy zdálo, jako dneska ve škole, že ti nejsem tak protivná. Třeba jako teď. Vlaska s klukama. Pojď. Latina to chce rozlet. Arma virunk vecano, troje qui primus aporis, italiam fa dobro fucus, la vinia que veni tritora, multileper. Latina to chce rozlet. Honzo, nebrkni. Ahoj. Štěstí, že nás neviděli. Moc by tě to mrzelo. Mrzelo by. Ne. Bojím se, aby tě neposlali do rajchu. Stejskalo by se ti. Co budeš dělat? Nějak to přečkám. Třeba někde u sedláka. Ale nedaleko. Narozený 6. listopadu 1895 v Kladně. Klein Jakob, Žid. To je hruze, co se děje. Vyvražďují celý rodiny i s dětma. Pane profesore, jak můžete přitom číst? Já nečtu, paní Mrázková. To je Seneca. To byl učitel císaře Nerona, víte? A když Nero rozpoutal hrůzovládu, dohnal i tohoto ušlechtilého filozofa k sebevraždě. Nastane-li bezpráví, má každý i otrok
moc nad tvým životem a smrtí. Vzpomeň si na všechny ty, kteří zahynuli domácími nástrahami nebo zjevným násilím či lstí. Vyzývali k podporování pachatelů. Rád bych znal ten paragraf, podle kterého se můžou vraždit lidi jako dobytek. Jen nesmíš se tím každý večer trápit. Ničíš sám sebe. Kde je Jana? Proč ještě není doma? Učili se, pak se šla s Vlastou trochu projít. Mají starosti s maturitou. Pane doktore, v naší ulici jsou vojáci. Chodí i do domu. Kde je ta Jana? To přestává všechno. Tibor? Tím chcem ten február 19. bude drajím svancí v postelci. Náme? Jana Skálová. Beru? Studenty. Máje taky. Jano, kde jsi byla? Překládali jsme s Vlastíkem Tacita. Pane Ryšanku, pro podruhé. Pamatujte si, že si takovéhle schůzky nepřeji. Tati, my jsme nevěděli, že to je. Also morgen fangen Sie an. Nehmen Sie einige Arbeiter, Landarbeiter und einige der Intelligenz. Jawohl, Herr Chauffeur. Wie wäre das mit den Abiturienten, mit der Bildergeschichte da? Mal Ladeninhaber, drei Studenten, Professor, Direktor. Ach, Unsinn. So nichts Politisches. Die ganze Aktion wird hier in Konstanz durchgeführt. Und auch die Liquidation. Ja, Hinrichtungskommando habe ich bereits. Und diese Ärger lasse ich fertigstellen. Dann machen Sie keinen Aufsehen. Lassen Sie irgendwo in der Umgebung herstellen. Jawohl, Herr Hofstadter. Sind der Inhaber dieser Tischlerei? Ja, das ist mein Vater. Was wünschen Sie? Eine dringende Bestellung im Auftrag des Oberlandrats. Kriegswichtig. Naléhavá objednávka z příkazu Oberlandrátu. No jo, ale já nemám žádný materiál. Was sagt er? Mein Vater hat leider kein Material.
Těhem ještě z police. Die deutschen Armen bringen der Bevölkerung kein Elend und kein Unglück, sondern Ordnung und Sicherheit. Německé armády nepřinášejí obyvatelům bídu a neštěstí, nýbrž pořádek a bezpečnost. Se učíte pěkný blbiny. To mi v Oktávě četli Goethe a Heine. Jak si svý rozum, jo? Když to na něm chtějí, musí to umět. Die deutschen Armen ven i... Vidíš, teď jsem to kvůli tobě zapomněl. Ať se oprasknu, že mi to protivný. Myslíš, že mě to baví? Františku, tatínek to myslí dobře. Kam se dneska hneš, všude potřebuješ němčinu. Na poště němčina, na berňáku němčina, u dráhy němčina. I policajti musí dělat zkoušku. Po válce to stejně nebude k ničemu. Nestarej se, co bude. Po válce a koukej udělat maturitu. Pořád tě živit nemůžem. Ukaž, dej mi to, směju se tě. Ať mi vlezou na hru. Ale běž, ať nepřijdeš pozdě. Poprosím u skálu, aby tě pan doktor vzal k sobě po maturitě do kanceláře. Maminko, co ti to napadlo? Já k advokátovi. Jenom přes tu válku. Pracák by mě tam stejně nenechal. Ještě abys jim za to prala. Ne, nechci žádný milosti od nikoho. A řekni si nejmín stovku. Sedněte. Skálová, rozdejte blankety na písemnou práci. Pane profesore, promiňte, já si musel... Ryšánek. Lingua latina eminenter, disciplina non sufficienter. Do druhé lavice. Studenti, zahajujeme letos maturitní písemné práce za poněkud zvláštních okolností. Nemusím vám snad připomínat. Spolehněte se, pane řediteli, moje oktáva vás nesklame. Témata určena zemskou školní radou. Prosím, pane kolego. Cremucius cordus. To bude pohroma. Studenti, přeji vám mnoho zdaru. Studenti, doufám, že vyšší princip mravnosti vám zajisté nedovolí počínání tak směšně podlé, jako je opisování od sousedů. Pořídil v Praze, Václave. Syna zatkli. Nikdo neví proč. Snacha se zhroutila.
Je v nemocnici. To je strašné, co se dneska děje. Hledlo? Hledlo. Kde jste direktor dieses Gymnasiums? Sie? Ja. Ich bin der Direktor. Sie wünschen? Wir möchten mit Ihnen allein sprechen. Ryšánkovi si napíšete koncept? Moučka a Ryšánek. Pojďte se mnou, pojďte. Pane řediteli, píšeme přece maturitní práci. Já vím, já. Prosím vás, pojďte. Všechno si tady nechte a pojďte. Pánové, píšeme maturitní práci z jazyka latinského. A Schwalzi? Bez písemné práce nemohou být připuštěni k maturitě. A Schwalzi, Mensch! Wollen Sie mit uns kommen? Vaši spolužáci byli zatčeni. Absurdní nedorozumění. Moji oktaváni. Ohradil jsem se. Bez úspěchu. Ale to se musí vysvětlit. Vždyť jakýkoliv princip mravní nepřipouští. Studenti, přes všechno zlé musíme pokračovat v práci. Kolegové, pozval jsem si vás jako nejstarší člen sboru, abychom se společně poradili. Co máme dělat v tom neštěstí? Kdo ví, čem mají prsty? Nesmysl. Je to jistě jenom kvůli tomu tablu. A teď jsme za to všichni zodpovědní. A ponesem důsledky. Na tablo se vůbec neptali. To spíš kluci někde něco plácli.
I ve třídě si často pustí hubu na špacír. V mých hodinách ne, pane kolego. V češtině bohužel ano. Každé slovo básníku něco připomíná. Takové věci do učebnic nepatří. Kolego Richtře, není to tak dávno, co se také psával básničky k 28. říjnům. Vyprošuji si takové invektivy, pane kolego. Pánové, prosím vás, pánové. Myslel jsem, že se společně poradíme. Je také těžko něco podniknout, dokud neznáme vůbec příčiny. Jděte teď do tříd. A před dětstvem, pokud možno utajit. Okamžik ještě. Kolego Vondráčku, prosím vás, vemte si dozor v Oktávě. Skálová, dejte to sem. Horáku, přesednete si do třetí lavice. A Skálová do druhé. Já vás naučím. Ty Skalová, nebloumejte a pište. Hotov? Ano. 10:30. Můžete jít. Napsal písemku. Já musím pryč. Vy jste v tom taky? Prosím vás, co se vlastně stalo? Pane profesore, já o ničem nevím. Přede mnou se nemusíte bát. Já se nebudu. Máte nějaké peníze? Jenom pro Boha mlčte. O mě nejde, ale mám 3 děti. Pane profesore, já opravdu v ničem nejsem. Jenom objedu na kole rodiče, aby byli připraveni, kdyby přišla prohlídka. A co, když vás tam chytnou? Ne, Horáku. To vám zakazuju. Na to nemáte právo, pane profesore. Prosím vás!
Nevíte, kde je paní Ryšánková? Někam asi odběhla. Mám něco vyřídit? Ne, děkuju. Já ještě přijdu. Skalová. Dopište mu to. Pane oficiále, já myslím, že to je bezpředmětná záležitost. Živnost ruším, přecházím do úřadu a protektorátní zákony se na mě přestanou vztahovat. Podívejte se, pane Zajíčku, zatím jste protektorátní občan. Buď to zaplatíte, anebo bude dražba. Dále. Pane Hadelka, prosím vás na okamžik. No, teď nemůžu, mám tu stranu. Prosím vás, je to důležité. Prosím, vyřiďte si to, pane oficiále, já počkám. Stalo se vám něco nepříjemného, pane oficiále? V rodině? No. Nebudu rušit. Pane Zajíčku, prosím vás, počkejte. Mýho syna zatkli dnes dopoledne ve škole gestapo. Gestapo? No to je dneska na pováženou. Vy máte známosti. Nemohl byste mi nějak zjistit, proč? To je těžký. Jedině snad nějak neoficiálně. A tu vaši věc? To já už nějak dám do pořádku, spolehněte se. Že to nechtěli ani falcovaný. Taková fórová práce. To nebude pro Wehrmacht. Potřebujou asi ulej židovský konfiskát. Vemu na to kratší řepiky, ať se jim to rozsype. Dobrý den. Prosím vás, vyřej pan Moučka. Vozí, co tady dělat? Stalo se něco. Ředitel ústavu máte přece právo dotázat se na gestapu. Tady jde o maturitu. Bez písemné práce to by bylo v rozporu s předpisy. Kolego Málku, učíme už spolu 20 let. Vážím si vás jako pedagoga. Mám vás rád jako člověka. Ale to, co mě navrhujete, je dětinské. I ten nejhorší právní řád na světě připouští. Čtete noviny? Víte vůbec, co se děje?
Žádný právní řád už neexistuje. Aspoň ty minimální mravní principy musí mít. Když Brutus stáhl ruku na Cezara, ano, to byl také atentát. A přitom Antonius nebyl žádný moralista. To už jsou všichni s písemnou prací hotovi? Popsal to jeden od druhého. Ale to je podvod. Jak to mám klasifikovat? Můžete o mě napsat hlášení zemské školní radě. To je hořké. A zrovna od vás. V třídě se ještě nic neví. Celá oktáva stojí před zborovnou. Za chvíli se to rozkřikne po celém ústavě. Prosím vás, pošlete je domů. Co je to tady? Oktáva domů. Nejkračší cestou do svých domovů. Pane profesore, prosím vás, ví se už něco. Skalová, neptejte se na nic. Ist der Direktor. Benachrichtigen Sie in Passwinderform die Eltern der Verhafteten. Ja. Die amtliche Benachrichtigung kommt in ein paar Tagen. Ja, bitte. Die Verantwortung für diesen Vorfall trägt der ganze Lärmkörper. Ja. Alles klar. Máme to náležitou formou oznámit rodičům. V několika dnech im pár tagen řek. Dostaneme vyrozumění. Odpovědnost celého profesorského sboru. Haló, doktor! Jedete do Kostelce? Dívá poklona, pane vrchní komisaři. Pojďte, svez vás. Ne, ne, děkuji, pane vrchní komisaři, nebudu obtěžovat. Nechcete jít s úředníkem tajné státní policie? Ale chraň Bůh. A nebo se mne spojte? Na konci, tak zjen. Se naučil tak dobře česky, pane vrchní komisaři? Studoval jsem léta ve Vídni. Mně byli Češi vždycky sympatický. Tak to máme štěstí, že jste právě vy přišel k nám do Kostelce. Rád bych věděl, co vy Češi si o nás myslíte. Ale upřímně. No. To nerozumí ani slova. Kostelec je tiché, loajální město. Až na tu trapnou příhodu včera s tím maturitním tablem. Ale to byla jenom nešťastná shoda okolností. To můžete pochopit. Naši lidé jsou v těchto dnech citlivější. Ale vaši studenti nemůžou mít strach. Půjdeme teď především po exponovaných osobnostech. Rozumíte? Masuk.
Los! Alles in Ordnung. Nur ein verdächtiger Student. Hat er einen Ausweis? Jawohl, Herr Obersturmführer. Der Kerl wurde abseits der Straße im Wald aufgegriffen. Von einer Steife. Hier mit dem Rad. Lass den Kerl laufen. Jawohl, Herr Obersturmführer. In Ordnung. Hau ab. Veledete tu cigaretu, pane doktore. Prosím. Danke. Proč jste se schovával? To není špatné, když jste do tuhého. Raději zalest. Toho zdržte. Halten Sie mal an. Rád jste si vystoupit, pane doktore. Abych vás zbytečně nekompromitoval. Danke. Děkuji vám za laskavost, pane vrchní komisaři. A kdybyste něco potřeboval, osobně, přijďte za mnou. Ale tak. Prosím vás, vidíte někde paní Ryšánková? Tady na Pavlači, ty poslední dveře. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Jsem třídní profesor vašeho syna. Pan profesor, a co pak se stalo? Vlastník něco proved? Ne, ne. Naopak. Váš syn je vzorný student. Pojďme snad dovnitř, paní Ryšánková. Prosím, račte dál, pane profesore. Pan profesor, a zrovna takovej nepořádek. Prosím, posaďte se, pane profesore. Já tady. Ježiši Kriste, co se stalo? Přejeli ho? Ne, ne, paní Ryšánková. Vašeho syna dnes ráno ve škole zatklo gestapo. Gestapo? A proč? Nikdo neví. Sebrali tři. Moučku a Havelku. Nemáte vy snad tušení, proč? Ne. Ne, já nevím. Byli to kamarádi. Jistě neprovedli nic zlého. Ale dneska stačí třeba slovíčko, pane profesore. A hned střílej. Nezoufejte. Nezoufejte, paní Ryšánková. Ještě není nic ztraceno. Ty jsi včera myslela, kdo ví, jak mu nekřivdí. Ten má určitě v něčem prsty. Tati, je to jistě jenom kvůli tomu tablu. Nesmysl, tablo to není. To vím určitě. Jak to víš? Jsem advokát, ne? Tak ano, fakt. Vyslýchali ještě někoho? Profesory, spolužáky, studenty. Ne. Přišli, odvedli je, nikdo se nic nedozvěděl. Jano, co jsi měla s tím Ryšánkem? Nepovídej mi, že jste jenom překládali Tacita. Nebyly v tom nějaké letáky? Ne.
Jano, přiznej se. Já bych mohl ještě něco zachránit. Tatínku, přísahám ti. Nic. Jana, netrápí. Rodičům by přece nelhala. Kdo je to? To je Vlasta s Honzou Horákem. Co tady chtějí? Jano, neříkal ti Vlastík něco? Ani když jste byli spolu. Nesvěřil se ti s něčím. Nebyli s Karlem v nějaké skupině? Já nevím. Vážně jsme překládali jenom tacita. Nepláč, nepláč. Oni ho pustí. Janko, princip Deklán s Vlastíkovou matkou. Počkejte. Pro nikoho nejsem doma. Je to Janí třídní. V ničem se nemůžu exponovat. Už je tam Jana. Vede je nahoru. Zatracená holka. Počkej. On ať jde dál a ta ať počká v předsíni. Tatínku, pan profesor Málek. Dobrý den, pane doktore. Vítám vás, pane profesore. Pojďte dál, paní Ryšánková. Dobrý den, pane doktore. Já pojď. Mami, počkej. Nebyl bych si dovolil vás obtěžovat, pane doktore, ale prožíváme s paní Ryšánkovou snad nejhorší den svého života. Ano, ano. Říkala mi dcera. Bohužel neznám podrobnosti. Pane doktore, můj chlapec jistě nic špatného neudělal. Jako právník jsem vám svou radou k dispozici. Jano, nech nás tady o samotě. Prosím, posaďte se, pane profesore. Tak a teď konkrétně. Tak říkáte, pane profesore, že může v tom tvůj táta něco udělat. Ještě neví, o co jde, ale jistě udělá, co se dá. Musíš ho poprosit. Když to všechno shrnu, aktovky tam zůstaly, žádné výslechy, ani profesorů, ani spolužáků, žádné prohlídky doma. Já bych ten případ neposuzoval tragicky. A co nám tedy radíte, pane doktore? Zatím rozhodně počkat. Nedělat z toho větší aféru. Ale já bych vás přesto prosil, kdybyste se ještě dnes konkrétně dotázal. Na gestapu? Já? Jako obhájce nemám na gestapo vůbec přístup, pane profesore. Já mohu chodit až k soudu. Landsgericht, Oberlandsgericht. Ale když zrovna teď každý den střílejí tolik lidí. Pro nic za nic. To jsou docela jiné delikty, paní Ryšánková. Skrývali zbraně. Přechovávali nepřítele říše? Ne. No tak vidíte. Na jejich případ se stané právo nevztahuje. Já myslím, že v tom bude nějaká malichernost. Jako s tím table. To víte, Němci jsou teď podrážděni. Tohle ani před soud nepřijde. A kdyby, tak tam se ujmu energicky obhajoby. To vám mohu slíbit, pane profesore. Co by si napravedl něco bez soudu? Janko, nezná se tvůj táta náhodou s někým na gestapu? Prosím tě, s kým by se tam znal? K soudu musí jako advokát. Ale s gestapem táta nikdy nic neměl. Janko, dneska jsem tvýho tátu viděl. Jel v Narcivesce s velitelem gestapa. No, Honzo,
Jak můžeš něco takového říct? Janko, čestný slovo. Já jsem z Milčína od Moučku a na silnici mě stavila kontrola. A v tom přijel ten gestapácký auták. Na 3 kroky stál ode mě. Schovával se, abych ho neviděl. Kdo by to zvěděl? Po druhé mi do bytu nikoho nevoď, dokud to nedovolím. Tato, co bys dělal, kdyby dneska byli zatkli mě? Co ti to napadlo? Ty jsi říkal, že bys mohl něco zařídit. Tak proč nechceš pro kluky nic udělat? Uvědomuješ si, co se děje v těchto dnech? A jak jsi mohl utěšovat paní Ryšánkovou, že se ujmeš obhajoby? Starej se o svoje věci. Tato, s kým jsi jel dneska autem z Pardubic? To má být výslech, nebo co? Honza Horák tě viděl při kontrole na silnici. Tak o tom nikde nemluv. Pozval mě, abych si k němu přisedl do vozu. Co jsem mohl dělat? Tato, když se s ním znáš, nemohl bys za ním zajít. Zbláznila ses? Teď je to šéf gestapa. Kvůli pitomým klukům se dostanu do maléru, ne? Tati. Jano, nepláč. Já si to promyslím a zítra něco podnikneme. Zítra může být pozdě. Tato, prosím tě, běž za ním, ne? Mann für heute. Jawohl, 12. Die Exekution um 18.30 Uhr. Hier auf dem Kasernenhof. Ist alles genau vorbereitet? Jawohl, Herr Stadtführer. Zničím. Celou rodinu. Tati. Přece se do toho nenamočím. Teď půjdou po nás. Po osobnostech. Pojď domů. Pusť! Zbabělče! Wie viel haben wir noch? Noch 3. 3. Die nächsten 3.
Ach, die Herren Studenten. Ihre Namen? Vlastimil Ryšánek. Geboren? 15. Juna 1923. Deutsch. Alle Studenten müssen Deutsch können. 15. Februar 1923 in Kostolz. Der nächste. Karel Moučka. Geboren am 4. April 1923 in München. Der nächste. Ja, Havelka Franz. Geboren am 26. Juni 19.000. Wie viel? 1923 in Kostels. Material? Kennen Sie das? Na? Ja. Ja, ich nichts. Ich bin unschuldig. To jsem udělal já. Oni s tím nemají nic společného. Deutsch sprechen! Das habe ich selbst getan. Meine Kameraden sind unschuldig. Das ist egal. Sie sind ein Volksfeind. Die anderen haben davon gewusst, hätten die Anzeige erstatten sollen. Das haben sie unterlassen und damit haben sie das Attentat gebilligt. Sie sind zum Tode verurteilt. Hinrichtung heute Abend 6:30. Abtreten. Los! Gut, sie sind noch in Richtung. Prosím, dále. A to je Skálová. Pojďte dál. Pan otec se už něco dozvěděl. Co se stalo? Pane profesore, otec vás obelhal. Já ho prosila, aby za ním šel, aby něco udělal, ale nikde nebyl. Ale kam? Kam měl jít? On se zná s velitelem gestapa. Sám to přiznal, ale nikde nebyl. A měl ho. Neplačte. Neplačte, Skálová. Někdy i veliký muž se může zlomit strachem. Co kdybych se pokusil sám? Tady je to, pane profesore. Je to určitě tahle vila. Kente ich mit dem Herrn Vorliček sprechen. Se mnou můžete mluvit česky. Vy radšte být pan Vorliček? Vy mě neznáte? Vy nejste stejší. Žiju 20 let v tomto městě. Jsem profesor Málek. Klasický filolog zdejšího gymnázia. Klasický filolog. Meni najdete a Peleia do Achilleus. Ulomenen emyri, achajois algeteken. Ilias, je to tak pořádku? Věřte, vy jste taky klasický filolog? Já jsem šéf zdejší tajné státní policie. Kajmo štátspolice? Gestapo. Nic to o tom neslyšel. Prosím, radši dále.
Schlechter, mein Teufel. Das ist der einzige Mensch in dieser Stadt, der mich nicht kennt. Das ist ein klassischer Philolog. Herr Hitler? Pois etwas in der Charikale, Herr Professor. Prosim. Bitte? Möchten Sie Kaffee oder Kakao? Schlagsahne? Danke. Günther, komm Kaffee trinken. Так ви сте ни оправду не знал, пане професоре? Николив. Мате ніякі мале в родині? Не, жий сам. Але мої студенті, октавані. Але co pak se stalo? Ne, Octavie, právě při písemné práci. Zatklo dnes ráno gestapo. Papi, papi, Buchmann, ein Goldfisch. Ja, ein Goldfisch. Aber du sollst doch die Tiere nicht quälen, hm? Bring ihn schnell zurück ins Wasser. Marsch. Co jste to říkal, pan profesor? V mé Octavie zatklo dnes ráno gestapo tři studenty. A co pak mají na svědomí? Nevíme. Nebylo nám něco známé. No, my to budeme vědět. A vy chcete, abych je zase pustil? Neprovedli jistě žádný zločin. Prosím vás, buďte k těm chlapcům schovývaví. Schovývaví? To je dost neobvyklé slovo v této válce. Ale vy, pane profesore, žijete ještě v trojské válce, že? Prosím za ty chlapce. Jako student jsem byl u skotu ve Vídni. Tam nás učili každý den udělat jeden dobrý skutek. Já ten dobrý skutek dnes udělám. Pro vás. Ansteigen, Mensch, ansteigen! Irgendwelche Studenten verhaftet worden? Jawohl, Herr Oberkommissar. Geben Sie mir mal das Material. Bitte, Herr Oberkommissar. Danke. Bringen Sie es ganz nach unten, ich werde es mir morgen mal ansehen. Wolf kriegt es vorläufig nicht. Ja, das ist bereits in der Verhandlung. Die Studenten sind schon abgeführt worden. So. Für was? Die Prämie für den Mittelsmann, für die Studenten. Ach, Unsinn. Für so Quatsch. Da, schnell! Raus! Die Studenten kommen zuletzt! Ja. Sie wissen es! Garage! In die Garage! Also, los, los! Da, schnell! Schnell! Los, los, los! Los, los, los.
Už jede. Počkejte, Skálová. Herr Professor, die Sache ist erledigt. Alter, děkuji. Řekl, die Sache ist erledigt. Dobře, že jsme šli, Skálová. Prosím vás. Zajděte ještě dnes k paní Ryšánkové a řekněte jí všechno. Ať má trochu klidnější noc. Ano, pane profesore. Jsi z rádia. Kluci. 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 Já jsem přece nic neudělal. Řekněte to, prosím vás. Těm je to jedno. Díku. Karle, odpuste mě to. Já vím, já všechno zavinil. Vlastíku, ty jsi mi už vždycky prima kluk. Já tě měl rád. I teď. Kluci, tak řekněte jim to, prosím vás. Kluci, prosím vás, dělejte něco. Franto, nevrek, tu radost s ním neuděláme. Franz, student. Rysánek, Vlastimil, student. Mocka, Karl, student. Durch das Urteil des Standgerichts sind Sie zum Tode verurteilt. Sie werden erschossen. Tyhle druhy dělal náš stát. Sonderkommando! Achtung! Řekl mi, die Sache ist erledigt. Byla to strašlivá chvíle. Hlavně, že jste dobře pořídil, pane profesore. Vlastimil Ryšánek. Učím 35 let, ale to je nejlepší žák mého života. Podívejte se, jak přeložil Tacit. No jako vždycky bez chyby. Ale jak pochopil autor. Škoda, že práci nedokončil. Budete už večeřet, pane profesore?
42 byli odsouzeni k trestu smrti a zastřeleni. David Jaroslav, narozený 25. září 1893 ve Dvoře Králové, Šrámek Jan, narozený 5. dubna 1902 v Kostelci, Havelka František, student, narozený 4. dubna 1923 v Kostelci, Ryšánek Vlastimil, student, narozený 15. února 1923 v Kostelci, Mouška Karel, a já mu věřím. Vrazi. Vrazi. Rozina. To je strašný. Chudá Ryšánková. Je paní Ryšánková doma? Co pak je, slečinko? Paní Ryšánková, pan profesor byl na gestapu. Dobře to dopadlo. Můžete být bez starosti. Ano. A kdy je pustí? To nevím. Možná ještě dnes. Slečinko, co jí to povídáte? Vždyť zrovna teď jsme slyšeli. Co se stalo? Co se stalo? Řekněte mi to. Vlastíka. Vlastíka zastřelili. Ježíš. Pane Ryšánko. Máte z té vaší rebelanštiny.
nás všechny jako v táboře. Kolegové, považuji za nezbytné, abychom i hned zaslali projev loajality panu státnímu tajemníku K.H. Frankovi a panu ministru Moravcovi. Prosím, pane kolego, vy jako senior sboru račte podepsat první. Profesorský sbor klasického gymnázia v Kostelci z pocity loajální úcty a odanosti k říši a jejímu vůdci s upřímným hněvem odsoudil hanebný čin 3 žáků našeho ústavu. Jsem starý muž a zbytek života neposkorním hanbou. Tedy přečtu sám. Není třeba. Pak bude alespoň nutné pronést k žákům oktávy projev, který by odsoudil zvrhlost činu jejich spolužáků a který bude zapsán v třídní knize. Ale kdo to má udělat? Samozřejmě profesor třídní. Spolehám, že nějak taktně a obezřetně. A prosím vás, vyšší princip do toho nepleťte. Já vím, co musím. Studenti. Profesorský sbor našeho ústavu se usnesl. Pověřil mne, abych včerejší strašnou událost uvedl na pravou míru. Vaši spolužáci byli včera zastřeleni. Rozchvalování. Z hlediska vyššího principu mravního vražda na tyranu není zločinem. Já protestuju tak, jako každý čestný člověk musí protestovat. Protestuju proti vraždě vašich kamarádů. Jejich nevina, čistá krev, ať padne na hlavy jejich vrahů.